Devátý ročník ústeckých promenádních koncertů je minulostí. Sérii 18 vystoupení pod širým nebem letos zakončil orchestr Severočeského divadla, který na Kostelním náměstí zahrál ve středu 2. září. Myslím, že letošní ročník se nejenže poved, ale byl, myslím, naprosto vynikající a když se podíváme na návštěvnost toho dnešního koncertu, tak je naprosto úžasná. Lidi jednak končí řada promenádních koncertů, ale zároveň začíná i sezóna Severočeského divadla, které se nám tady představuje prvním svým koncertem. Zájem o divadlo je tady naprosto evidentní a zároveň i zájem o tyhle ty promenádní koncerty. Severočeské divadlo se svým orchestrem, sborem a solisty tentokrát vsadilo na známé operety. A jak se ukázalo, byla to trefa do černého a příjemná třešnička na pomyslném dortu. Zájem o poslední promenádní koncert byl totiž obrovský. Co se týká návštěvnosti, může být ovšem organizátor akce, kterým je ředitel Základní umělecké školy Evy Randové Marek Korbély, spokojen se všemi vystoupeními. Byly některé koncerty, kdy jsem se bál ještě 10 minut před začátkem, jestli vůbec přijdou lidi, a jen zazněly první tóny, tak nejenže se naplnilo tady tohleto hlediště, ale lidi postávali ještě vzadu, případně se někteří vyměnili a pokračovali dál. V průběhu si koncerty najdou i svoje stále kmenové posluchače nebo diváky, kteří už si tady rezervují místa a už jsou tady třeba hodinu před začátkem, jen aby měli ty svoje místečka vepředu. Žánry tady byly zastoupeny pokud možno všechny starší žánry, jako je swing, jazz, ale nechyběla ani dechovka, ani cymbálovka, to znamená lidovky, i tady tyhle ty modernější. Z kapel, které tady vystupovaly, nebo ze souborů, možná jsou zajímavé, že vystupovaly žákovské orchestry, Big Band ZUŠ Teplice, nebo Junior Band Základní umělecké školy Evy Randové, mimo jiné, tady potom byly i komorní tělesa, smyčcový kvartet Antik, který měl připravené skladby upravené, který měl připravené moderní skladby upravené pro smyčcový kvartet. Stejně jako v předchozích letech, i letos byly promenádní koncerty pro příchozí zdarma. A to i díky ochotným sponzorům. Těm hlavním patří statutární město Ústí nad Labem a městský obvod Ústí nad Labem město. Nový školní rok zahájila i Litoměřická základní umělecká škola. Aktuálně zde probíhá dodatečný zápis žáků. Kromě výtvarného, literárně dramatického a tanečního oboru se zájemci ještě stále mohou hlásit také do nově vznikajícího sboru. Těleso volně naváže na tradice školy a povedou ho Jakub Kacar a Iveta Cendrová. V základní umělecké škole Litoměřice probíhá jako každý rok dodatečný zápis žáků. Tentokrát ještě zapisujeme žáky do sboru pěveckého, potom pro hru na bicí nástroje, zobcovou flétnu a basovou kytaru a kytaru. Jako první jsem řekla pěvecký sbor. Je to velmi významné v tom, že bude mít nového sbormistra, Jakuba Kacara, takže zveme všechny děti, které mají chuť zpívat a radovat se z muziky, aby se přihlásili, aby se přišli podívat na nějakou zkoušku sboru, aby se přišli nahlédnout do kuchařky muzikantské Jakuby Kacara a vyzkoušet si, jak jim to půjde. Přestože v Litoměřicích v tuto chvíli pěveckých sborů funguje hned několik, Jakub Kacar kromě tradičního slibuje také velmi neotřelý repertoár. Zpěv by podle něj měl být hlavně radostí a zábavou. Hlavně si to přijďte vyzkoušet, protože dětem prostě zpěv patří. A bylo by blbé prostě jen tak jako sedět doma a nemít odpoledne co dělat, protože já teda doufám, že v Litoměřicích je zborů plno, ale doufám, že přijdu s něčím novým, s nějakým veselějším českým repertoárem a hlavně, aby to byl zážitek. Pro ty děti by to mělo být zážitek a o to já se budu pokoušet celý rok a uvidíme, co z toho vzejde. Takže neváhejte a zkuste přijít, máme zkoušky v úterý a ve čtvrtek 16.15 v hlavním sboru. No a víc se můžete dozvědět na stránkách. Do nově vznikajícího sboru se zájemci mohou přihlásit až do 11. září, a to buď osobně nebo elektronicky na www.zusltm.cz.
Les ve velkých žernosekách zaplnili pohádkové postavičky. Obec se tak rozloučila s končícím létem a v plné parádě přivítala podzim. Oblíbená akce plná různorodých úkolů se v žernosekách koná pravidelně a u dětí i dospělých má vždy velký úspěch. Pořádáme tady takové rozloučení s prázdninami a létem. Pro děti je to pohádkový les, děti mají připraveno takovou pohádkovou cestu tady naším lužním lesem, tady v místě průplavu u Labe, takže trasa je moc hezky připravená, je tam asi 13 stanovišť a je to taková šmoulí cesta. Děláme to už několik let, jako já teď si netroufám přesně ročník říct, ale prostě každý rok pro ty děti se snažíme takhle ukončit to léto. Takže je to takto pro ně připraveno. Sice se trošku ochladilo, ale myslím si, že se jim to líbí. Vidím nadšení, plněj úkoly, takže myslím, že to je pěkné. Je připraven táborák, děti tady v cíli mají připraveny takové malé dárky, že splnili úkoly, splnili cestu pohádkovou a vyzvedávají si uzeninu a budou opékat a chvilku posedíme, zaspíváme si a tím to tak nějak ukončíme. Na organizaci pohádkového lesa se jako každý rok podílí nejen kulturní komise, ale také místní občané, kteří připravují především nezbytné odměny. Většinou na tom pracuje celé zastupitelstvo, tady v naší obci je pracovitý zastupitelstvo, takže nemusím nějak moc přemlouvat. Kulturní komise je taky akční, takže vždycky se krásně domluvíme a všechno se připraví. Pomáhají tady i občané, že třeba přispějí sladkostmi tady do odměn a podobně, takže myslím, že to funguje, že tady máme dobrou atmosféru. Aktuálně žije obec Velké Žernoseky hlavně blížícím se vinobraním. To letošní proběhne ve dnech 25. a 26. září. Úštěcký rybník Barvíř po roce opět hostil dětské rybářské závody. Příjemná soutěž pod širým nebem, jejímž hlavním lákadlem je putovní pohár, opět přilákala desítky místních. Protože na akci bylo tentokrát objednáno krásné počasí, ryby se nenechaly dvakrát pobízet a mladí účastníci měli plné ruce práce. Já teda nejsem místní, jo, my jsme z víceméně kružek Litochovice. A pořádá to tady starosta města Úštěka. My se už jezdíme zhruba tak 8. sezónu a jako děti jsou tady z toho velice spokojení. Já si myslím, že jste viděl sám, že tady i když se jim daří, tak je to baví. Jo, pokud možno snažíme se ty děti vychovat rybařině tak, aby ty ryby měly vztah jako ke každému tvoru živýmu, že jo, takže motivace je pro ně taková, když tu rybu chytnou, podívají se na ní, prohlídnou si ji a myslím si, že je to pro ně skutečně zážitek jako jo, pro ty děti. Pro dospělí tam je to jiný, že jo? Tam jsou někteří jedinci, kteří jsou schopni chytat velké ryby, ale tady pro ty děti je motivace ta, že tu rybu chytnou. Mladým rybářem se prý může stát už i prvňáček. Rybářských kroužků je na Litoměřicku údajně dost. Asi největší strašák rodičů, potřebná výbava, se dá překvapivě sehnat už velice levně. Výbava rybářka už není tak drahá, jako bývávala, že? A jde to hodně i o sponzorech, jo. Já osobně teda scháním sponzory, kde se dá, jo, a myslím si, i co se týče rodičů, že by se taky měli nad tím pozastavit, že, no, říkám, jako ta výbava se dá se na podplnit lacino a pro ty děti si myslím, že nějaká drahá výbava nemá cenu, nemá smysl kupovat drahé věci, jo, protože to ani ty myslím, že ne, že to nevyužijou, ale myslím si, že pro ně to je zatím není tak podstatná záležitost, jako kupat jim drahé věci na tohle, jako jo, stačí nějaký ty průměrná cena. Mladé rybáře v Úštěku podporuje zdejší starosta Pavel Kundrát. Dá se proto předpokládat, že se akce uskuteční i příští rok.
Hi everyone. My name is Tim Mitchell. I'll be coming to the Czech Republic for the first time. I'll be touring there also in September and hope to see each and every one of you there. We want to have a good time with some soul, some funk, some blues, and a little bit of everything for you. So Godspeed. Hope to see you soon. Rad vás vidím na koncertě i Czechu. Cvičit a zpevňovat tělo se dá prakticky kdekoliv a můžete přitom dokonce využít i lavičky, stromy a dětské prolézačky. Pokud nevěříte, přihlaste se na litoměřický Caritra Urban Training. Proběhne 16. září od 17 hodin a na účastníky čeká 120 minut intenzivního cvičení pod dohledem zkušeného trenéra. Prezentace proběhne v prodejně Skandinávia v ulici Jarošova mezi 16. a 17. hodinou. Přihlášené dámy dostanou hodnotné dárky zdarma. Více na www.urbantraining.cz. Do Roudnické městské knihovny se po prázdninové pauze vracejí pravidelné tvořivé dílny. Ta první proběhne už v úterý 8. září v době od 14 do 16 hodin. Malí i velcí se mohou těšit na výrobu pestrobarevných rybiček a papoušků. Vstupné na dílnu je jako obvykle dobrovolné, veškerý materiál bude k dispozici na místě. Vysílání můžete sledovat také díky firmě KIS Plus Litoměřice, prodej a servis zahradní techniky, motocyklů a skútrů. Právě teď je ta pravá chvíle přihlásit se k dálkovému studiu Vysoké školy v Litoměřicích. Nabízíme bakalářské a magisterské studium v oboru veřejná správa a regionální rozvoj ve spolupráci s provozně ekonomickou fakultou České zemědělské univerzity v Praze. Výuka i zkoušky o sobotách a nedělích jednou až dvakrát v měsíci. Přijímačky se nekonají. Více na www.školaekonom.cz. Vydání zpravodajského měsíčníku Litoměřicko 24 můžete číst také díky těmto sponzorům. Děkujeme, že podporujete regionální zpravodajství. Hrad Litoměřice je multifunkčním prostorem, ve kterém se historické potkává s moderním. V nejvyšším patře budovy se nachází expozice českého vinařství, kde lze vína také ochutnat. Hrad disponuje okouzlujícím moderně vybaveným konferenčním sálem, který pojme až 180 osob. Ve sklepních prostorách nechybí stylová degustační místnost, navazující na archiv vín. Hrad Litoměřice to je místo konání mnoha kulturních akcí a báječných setkání nejen při sklence výtečného regionálního vína. Památník Terezín, to je malá pevnost, muzeum, ghetta a magdeburská kasárna, krematorium, kolumbárium, obřadní místnosti a ústřední márnice, modlitebna z doby terezínského ghetta a replika mansardy, které tvoří unikátní památku obětí rasové a politické perzekuce v letech nacistické okupace. Prohlídky, výstavy, dokumentární filmy, koncerty, semináře, výzkumná a vzdělávací činnost a mnoho dalšího. Památník Terezín, historie, která nesmí být zapomenutá. Tříleté denní a kombinované studium pro absolventy středních škol zakončené absolutoriem nabízí Škola Ekonom Litoměřice. Moderní formy výuky, individuální přístup ke studentům, možnost studovat po internetu, odborná praxe ve firmách, více na www.školaekonom.cz. Optika Klingr, jediná optika v Litoměřicích s bezbariérovým přístupem. Dioptrické i nedioptrické a sluneční brýle, brýlové čočky, obroučky a příslušenství. Odborné poradenství, 23 let zkušeností, profesionální měření zraku při nákupu brýlí zdarma. www.optikaklingr.cz. LTNet.cz nabízí základní služby připojení k internetu, televizi a telefonování domácnostem a malým firmám. Zároveň profesionální služby v oblasti výstavby a propojování sítí určené náročnějším zákazníkům. LTNet.cz Internet Provider. Vysílání regionální televize Litoměřicko můžete sledovat také díky firmě CNG Expert, prodej a servis vozidel CNG. S
Světová výstava Expo 2015 se téměř po 5 letech vrátila na půdu evropského kontinentu. Ba co víc, konečně po 15 letech je opět jednoduše dostupná i českým návštěvníkům. Hostujícím městem pro rok 2015 bylo vybráno Miláno, město módy a kultury, které se naposledy stalo dějištěm Expa v roce 1906 s tématem doprava. Na ploše větší než 1 km čtvereční se představuje na 130 vystavovatelů z celého světa, a to v době od 1. května do 31. října. Areál Expo 2015 se rozkládá severozápadně od Milána mezi městečky Pero a Rho. Celkovou koncepcí výstavního areálu světové výstavy byla pověřena světově proslulá dvojice švýcarských architektů Jacques Herzog a Pierre de Meuron. Jinak také autoři stadionu Ptačí hnízdo pro olympijské hry v Pekingu v roce 2008. Tentokrát se nechali inspirovat architekturou románských měst. Atmosféru kompaktního světa, kde se prolíná architektura s přírodou, pak navíc umocňuje vodní příkop, který odděluje samotný areál od zbytku okolí. Tématem pro rok 2015 se stalo motto Uživit planetu, energie pro život. Výstava se pokouší téma jídla a výživy představit jak ve spojení s vědou a pokrokem, tak prostřednictvím kultury a tradic. Rozvinuje i témata předchozích výstav, například Expa 2008 ve španělské Zaragoze, které se věnovalo problematice vody a jejich zdrojů. Dostatek kvalitních potravin je základní předpoklad pro dlouhodobě udržitelný rozvoj společnosti i základní podmínkou pro zdravý život každého člověka. Českou republiku reprezentuje na Expu pavilon z dílny vizovické firmy Koma Modular Construction podle architektonického studia Chybík plus Kristof. Investice do výstavby pavilonu ve výši bezmála 70 milionů korun však nemá zůstat jen u účelu expozičních prostor. Po skončení výstavy budou jednotlivé moduly použity k výstavbě mateřské školky. Český pavilon se nachází přímo na očích návštěvníků hned po levé straně v bezprostřední blízkosti hlavního vchodu a budovy Expo Center, kudy by měly projít 2/3 z 20 milionů očekávaných návštěvníků. A zde samozřejmě nesměl chybět ani Ústecký kraj. Já jsem velice rád, že Ústecký kraj se této akce zúčastní. Když se na Asociaci krajů poprvé hovořilo a pan Potužník tam přišel s návrhem, aby měli kraje se této akce zúčastnit, tak se mi to okamžitě zalíbilo, protože si myslím, že z Ústeckého kraje do severní Itálie a konkrétně do Milána není tak daleko. Je to zhruba 10 hodin jízdy automobilem a věřím, že italští návštěvníci, kteří pavilon navštíví a navštíví tuto českou expozici, budou mít třeba zájem to vidět v realitě a přijedou se k nám do Ústeckého kraje podívat. Zatím jsem neměl možnost se ještě příliš expozice prohlédnout, takže teprve se na to chystám v druhé části dne, ale věřím, že tady je určitě se na co dívat a já se rád prohlédnu nejenom českou expozici, ale i zahraniční expozice. Třeba nedaleko je běloruský pavilon, kde jsme s partnerskou oblastí pozváni také na oficiální zahájení dnu Mogileva. Protože v řadě pavilonů máme informace nebo jsou, řekněme, známi, jsou zde i různí politici, takže využijeme i tomu, aby jsme ty přátelské vztahy, které Ústecký kraj s různými oblastmi v Evropě má, abychom i tady prohloubili. Součástí českého pavilonu je také bazén, který symbolizuje silnou tradici v lázeňství anebo odvěkou českou touhu po moři. Konstrukce bazénu bude po výstavě převezena do Prahy, kde oživí část břehu řeky Vltavy a tím přispěje k zatraktivnění veřejného prostoru hlavního města. Na Expu se ale bazén stal jednou z hlavních součástí veleúspěšné prezentace Ústeckého kraje. Ústecký kraj byl jedním z 8 krajů České republiky, které se rozhodly využít možnosti prezentace na této výjimečné události. A tohoto nelehkého úkolu se zhostil na jedničku. Za první týden navštívilo expozici kraje 107 640 lidí, kteří si měli možnost prohlédnout chmel ze Žatce vypěstovaný právě pro světovou výstavu, či třeba ukázku tvorby světoznámého porcelánu z dubí. Mezi naše největší chlouby samozřejmě patří cibulák, ale představujeme tu i novinku operu, a to s platinovou linkou a soupravu Bohemia Cobalt a Bohemia White. V akci pak můžete vidět naší malířku, která vlastně dekoruje cibulovým dekorem velký šálek a podšálek. My jsme samozřejmě rádi, že Ústecký kraj nás přijmul jako partnery a je to pro nás čest se Expa vůbec zúčastňovat.
Úspěch slavila i vitráž s motivem brány do Čech, kterou zhotovili umělci z Lubence na Lounsku, či replika křesla Giacoma Cassanovy z dílny střední školy v Hamru u Litvínova. Na něm i na expu se dával mladý svůdník a nechával se fotit ve společnosti sličných dam. Ve skutečnosti prý v křesle, jehož originál je umístěn na zámku v Duchcově, Giacomo Cassanova jako duchcovský knihovník zemřel. Kolegové, kteří se podíleli na výrobě křesla, si myslím, zaslouží ocenění v podobě vidět křeslo zakomponované do expozice Ústeckého kraje. Zajímalo nás to, jak bude křeslo vypadat, jak bude využívané a celkově celá prezentace Ústeckého kraje, jak vyzní, takže z tohoto důvodu jsme tady. Expozice je nádherná, řekl bych, že v této době i velmi navštěvovaná, že je to vlastně dar toho, že Italové mají prázdniny, takže ta návštěvnost je velká. Jsou z toho překvapení, s tím poznáváním je to samozřejmě horší, protože pak si přečtou vždycky, že to je Cassanova, ale na první pohled vidí nějakou historickou postavu, takže tam vzbudí zájem. Ale samozřejmě potom už rádi, když vidí, že se někdo fotí, tak se rádi přidávají a pak už to jde samo a je to taková pohodová atmosféra tady. Velkým tahákem byly křišťálové doteky slavných osobností z dílny litoměřického skláře a umělce Jana Hunáta, který pro regionální dny Ústeckého kraje dokončil otisk dlaně italského skladatele Ennia Morricone. Také dlaň autora slavných filmových melodií vzešlá z umění zlatých českých rukou měla být pojítkem mezi Ústeckým krajem a severní Itálií, stejně jako třeba vyhlášené produkty s původem v úrodné krajině Poohří a Labské nížiny. Ústecký kraj se na expu prezentuje 14 dní, ale tento víkend by měl být jak s doprovodním kulturním programem, tak samozřejmě veškeré zázemí, které je, tak bylo směřováno k tomu, aby tento víkend byl ten nejvýznamnější z pohledu našeho regionu. Název expa, potraviny pro život, planeta, to znamená ekologie. My jako Ústecký kraj zde představujeme své regionální výrobky z Litoměřicka, například třebenické marmelády, dále bylinskou kyselkou, což jsou minerální vody, i výrobků řemeslných, to znamená, na to jsme kladli důraz a to jsme chtěli zde v Miláně představit. Třebenice se prezentují jako kraj ovoce, jako kraj, kde se pěstovaly od jakživa jabka, hrušky, meruňky především. Takže několik rodin z Třebenic uvařilo marmeládu z meruněk a chtěli potěšit vlastně návštěvníky, tak malé skleničky se tady rozdávají jako dárek dneska. Je to domácí produkt a patří to k Ústeckému kraji od jakživa, takže vedle chemického průmyslu a tak porcelánky v Dubí jsou i věci, kterými si můžeme prezentovat z přírody přímo. Určitě máme být na co pyšní a že české produkty a české ruce pořád ještě svoje slovo mají. Všechny ukázky práce z ručních řemeslníků a umělců byly doplněny pečlivě zvoleným kulturním programem, který celý první víkend před pavilonem lákal návštěvníky ke vstupu a během něhož se představili například hráči na bicí z Teplické konzervatoře. Nyní jsme si poslechli skladbu od Karla Orfa, Carmina Burana, byla to její první část o Fortuna v podání studentů Teplické konzervatoře. Soubor se jmenuje No Metronome Percussion a vlastně byl založen v podstatě u příležitosti této nabídky účinkovat na expo. Je vidět, že prostě studenti si to užívají, že jsou tady velmi rádi a že si váží té příležitosti tady vystoupit, že je to opravdu pro ně něco výjimečného a ojedinělého. Návštěvníky expa bavil za Ústecký kraj také solový zpěvák Radim Šváb a na akordeon výtečně zahrál Milan Řehák. Zlatým hřebem pak byl beatbox v podání Ondřeje Havlíka v doprovodu dalších vynikajících muzikantů. Zeptat, jaký styl zde předvádíte? Křivo trošku dobrý. Tak my tady předvádíme takovej styl všeho chuti, jamovací, neboli marmeládování, neboli hudební improvizace. Máme tady, nebo já dělám na pusu hudbu, takže vytvářím bicí pusou, takový to... Tady ty věci. A do toho zpívám. A zkrátka dělám obecně nějakou muziku na pusu, často to je smyčkou před lidma, v reálném čase vlastně nahrávám na takovou mašinku, jestli znáš smyčkovač. No a k tomu tady jsou dva výborní muzikanti, Jirka Vidasov na Fender piano
a potom jeden z nejlepších jako českých zpěváků Martin Svátek, který má takový ten hutnej hlas Stevie Wonderovský. No a dohromady tak jako společně si hrajeme, co nás zrovna baví a co nám nálada přinese. Expozici včetně kulturního programu připravoval odbor regionálního rozvoje Krajského úřadu Ústeckého kraje v čele s radním Janem Santo a vedoucím oddělení cestovního ruchu Jiřím Válkou. Širokému týmu pracovníků se podařilo namíchat kvalitní expo koktejl, který dokázal zaujmout nejen místní obyvatele, ale vůbec návštěvníky z celého světa i ostatní vystavující. It's very nice to see so many different things about Czechia, because we only know Czechia from the beer pilsner. And for the rest Prague, so it's very nice to discover a country on the other. I found the building and especially the birds with the car mixed, the kind of new art, I found it very inspiring to see. Jsem z toho nadšená, protože vlastně jsem v Itálii a jsem v českém pavilonu, můžu mluvit česky, takže jsem úplně nadšená, je to tady nádherný, super. Důkazem podařeného výběru účinkujících byla neplánovaná sobotní večerní bazénová party v režii našich muzikantů, která strhla návštěvníky ke spontánnímu tanci. Když se k tomu navíc připočetl i proslulý český smysl pro humor, bylo o mezinárodní zábavu postaráno. S dorozumíváním totiž severočeští borci neměli žádný problém. Tak nezapomeňte, letošní milánské expo potrvá až do 31. října a z Ústeckého kraje je to do dějiště jedinečné světové výstavy jen nějakých 10 hodin autem.